kampaň, jak v Dobrovici, tak tady v České Meziříčí. Byla to poměrně těžká kampaň, nejen tady pro cukrovar, ale i pro vás, protože tak, jak uslyšíte potom z dalších přednášek, tak to počasí nám letos moc nepřálo. I když na druhou stranu výnosy řepy byly rekordní, ale sklizeň, kládka řepy, doprava řepy a mytí řepy ve fabrice nebylo to nic jednoduchého. Celá společnost zpracovala více než 3 miliony tun řepy, z toho tady v České Meziříčí bylo zpracováno víc než 1 milion tun řepy. Výnos tady na Meziříčsku byl přes 84 tun 16% řepy, což představuje víc než 13 tun polinizačního cukru na hektar. Je to lepší než evropský průměr. Společnost vyrobila téměř 370 tisíc tun cukru a splnila veškeré ty čísla, které jsme očekávali. Jak to bylo v lihu, nebo potom ve výrobě pelet a podobně. Ty problémy, které byly, tak jsem moc rád, že díky vašemu úsilí, díky úsilí cukrovarů, díky i dobré technice, která se za ta poslední léta přeci jenom vyměnila, se všechno dobře zvládlo a kvituju to, že byla veškerá řepa zpracovaná. Jsem moc rád. Znám spoustu zemí, i v Evropě a i na západ, kde řepa nebyla zpracována veškerá. V jakém prostředí se teďka nacházíme? V říjnu roku 2017 došlo po téměř 50 letech k ukončení produkčních kvót cukru v Evropské unii. Česká republika měla ty kvóty od roku 2004 odstupu až do roku 2017, tedy celých 13 let. A došlo tak po škrobu a mléku, tedy k zrušení produkčních kvót i na cukr. Víte dobře a znáte to, že produkční kvóty byl mechanismus, kterým Evropská unie regulovala výrobu cukru, regulovala umělé poptávku a nabídku a tím udržovala určitou stabilitu, jak cen cukru, tak i cen cukrové řepy. Důvodem zavedení těch produkčních kvót před těmi 50 lety byla soběstačnost ve výrobě cukru. Cukr se v Evropě vyrábí téměř 200 let, začal se vyrábět po Napoleonově blokádě, což byl takový první impuls, a kvóty byly zavedeny proto, aby jsme nemuseli do Evropy cukr dovážet a byli soběstační.